Nepadlo z tebe něco? Ale on jde. Tak jo, no, tak když jdeš, tak... Teda s tím jsem fakt nepočítal, že na mě takhle skočí. To jsem nečekal. Na mě? Aha. Skvěle. Ale oba jsou mrtví, ty brňo. To šlo líp, než jsem čekal. Shortcut. Def. To jako nechává zprávy, pokaždé když umře, tak nechá zprávu smrt. Ale s tím jsem fakt nepočítal. Že by na mě takhle skočil, to jsem fakt nečekal. Já shádám, že to asi vývojáře napadlo, že by to někoho mohlo napadnout. Boom! Doufám, že ty souly tam budou. Ale mám takovou jistou obavu, že nebudou. Mám takový tušení, že už to tam nebude. Dobrý. Ne, toho vlev, toho vpravo. Díky. Mu to neubralo. No proto. Ale něco z něho spadlo, bude to longsword nebo shortsword? Vítězem je Hollow Soldier Helm. Ale už, jak to, že běží najednou? Vždycky to trvalo, než dojdu k těm schodům, že rozběhl, že se rozběhl. Nulo. Tyhle už jsou v pohodě, to už si dávám skoro bez problému, pokud se nestane nějaká halus. Horší je tohle. Ale jo, stejná taktika, jenom na něho skočím. Mělo by to být Riot Bumper půstu. Pokud si vzpomínám dobře. Takže to jdem zkusit. Pokus číslo, vlastně ještě ne, ještě ti dva kostlivci tam. Hele, přibyla tady zpráva. Tady dá, čekat. Be wary of up. To tu taky nebylo. Už mě překvapuje, kolik lidí to hraje teď. Je, hele, jsou tady, super. Tak ty musí být moje. Tak. Mám to. 3231. To ne. A rozhodně musíte usnat sami, že už to běží plynulej. Je jasný, že FPS dropy tam pořád jsou, za když se dívám do nějaké větší dálky, nebo když je nějaká větší akce. Ale... Jinak to ne. Je, hele. Si uvědomuji, že jsem se ani nenapil flašky, ani jednou teď. To je super. Tak, co je zpráva tady? Try rolling, aha. Už jde. Tak jo, right bumper. Nestůj tady, vole, démon. Tak jo, right bumper. Jirko, zapamatuj si, right bumper. Tomu ubral celkem dost. Roll. Rychle pryč. Auč. Jsem mrtvý asi. To je blbý se kolem něho dostávat, já nevím jak kolem něho proběhnout. Hleda, že bych mohl vylézt na tam, i na tam tu věž. Ale to asi ne. Ale jo, tady tohle docela funguje. Tomu dám poslední pokus a musím mít. Takže to bude teďka taková kratší session. Au. Já jsem se netrefil, skvělý. Au. Ne, já nechci. Ne, já jsem umřel na zulu, srvá. To je moje, to je posral.
Jsem právě přišel od 1200 soulů. Co se dá dělat? Shit happens. Znáš v Dark Souls. Chlapče, musíš sekat mě, chápeš to, aby to mělo nějaký smysl. Vlně. Když mi na ty, než se napsáhneš, kamaráde, tak já jsem tě dvakrát sekl. Jsem trochu rychlejší s tou sekerou. No mě sejří, ale těch 3200, no tak. Ztratil jsem už 4500. Jinak taky jedna z těch rad byla, že si můžu za 4000 soulu koupit heal. Jakoby kouzlo. Nepadlo z něho něco náhodou? Ne. Což by se mi asi taky hodilo. Má to prý vždycky pětkrát, to můžu použít. Funguje to stejně jako ten fireball. Tady by aspoň toho... Přesně toho. Ups. Tak teď jsi mě to nandal, chlapče. Glo. Gloria, lalala. Ne. Dobře, dařbu Jana Pandrhola je fakt stará pohádka. Ale strašně mě bavila. A stále mě baví. Fire in the hole! Přep, díky. Fire in the hole! And... Ouch. Byla chybička. Už jde? Už jde. Ups. To jsem posral. Uf. To byla moje chyba. Já jsem místo right sticku zmáčkl right bumper, takže to byla chyba. Byla velká chyba. A málem jsem za ní zaplatil životem. Vidíte, jak je Dark Souls drsný? Jedna maličká chyba. Když já nepochybuju, že jí dělám víc. Jedna maličká chyba a člověk hned málem skončil. Ale další zpráva. Praise the sun. Whatever, bro. Tak, dva kostlivci a třetí a pro tuto chvíli poslední pokus. Haha. Esráč. Uskoč! Pozdě. Ty brdo, to byla docela rána. Haha, nic takovýho. Tak já se napiju. Ve hře. Já vím, že to Bčko možná bych to asi stěl celý, ale já mám strach, abych se nezabil. Už? Je tam žebřík nebo tam není? Žebřík, já ho tam nevidím. Haló? Nulo. Díky. To. Lez nahoru, pro boha. Neděs mě. Mě děsíš. A rychle pryč. Jo, dobrý. Lol, les. Kámo, les. Au. To bolelo. Nicméně, fuck you, bitch. Ale on uskočí určitě zase. Au. Rychle se napij, jak se zvedneš. Au. Já jsem byl bloklej. Ale jo, dobrý bylo, že on uskočil, tak se mi podařilo dostat znovu nahoru, obral jsem mu.
No nic, no, tak to je zatím pro tentokrát všechno, pro tuto session všechno. Vím, že jsem to opět nedal, ale tentokrát už jsem se dostal docela dost daleko, takže drž se mi palce.